Město Bojkovice leží v malebné krajině Slovácka v blízkosti státní hranice se Slovenskem v podhůří Bílých Karpat. Rozkládá se v údolí řeky Olšavy u jejího soutoku s řekou Koménkou v nadmořské výšce 301 metr nad mořem. Nad tímto soutokem stojí zámek Nový Světlov, dříve hrad, k němuž se váže bohatá historie. Někdy v první polovině 15. století byly Bojkovice povýšeny na městečko. V 16. století tu vyvíjelo svou činnost několik cechů a Václav Tetaur udělil v roce 1584 privilegium bojkovským sladovníkům. Slibně se vyvíjela výroba řemeslná, tovární výroba se rozvinula až v době nejnovější. Od konce 18. století proslavilo městečko soukenictví, trvanlivá sukna, flanel, houně. Více o této bohaté tradici se můžeme dozvědět v muzeu Bojkovska. Dominantou města Bojkovic je kostel svatého Vavřince, postavený za Gabriela Seréniho roku 1656. Jde o raně barokní stavbu ze 17. století podle návrhu Jana Křtitele Erny. V interiéru jsou barokní obrazy Jana Krištofa Handkeho a Josefa Pilce. Kostel má tři oltáře. Hlavní oltář je zasvěcený neposkvrněnému početí blahoslavené Panny Marie. Pochází z roku 1896 a je vzácnou kamenickou prací z dílny Jana Tomoly, sochaře v Brně. Kostel je krásnou ukázkou barokního slohu. U kostela je hřbitov, jenž má tři hřbitovní kaple. Šestiboké kaple, zvané tetaurky, pochází z druhé poloviny 16. století. Nachází se uprostřed hřbitova. Getsemanská zahrada na pravé straně a lapidárium na levé straně. Nesmíme opomenout novogotický zámek Nový Světlov, který je postaven ve slohu tudorské gotiky. Zámek je v současné době rekonstruován a brzo bude zpřístupněn veřejnosti. Součástí zámeckého komplexu je také park. V zámeckém parku a přilehlé oboře se nachází mnoho vzácných dřevin, zejména starých dubů. Na území města se nachází klášter řádu sester dominikánek. Komunita sester je těsně spjata s církevní střední odbornou školou Bojkovice. Škola nabízí vzdělání v sociálních oborech. Část sester ve škole i pracuje. Z klášterní školy se pojďme podívat na místní základní školu Tomáše Garriga Masaryka. Je to pěkná budova z počátku 19. století a dnes je nově po rekonstrukci. My jsme tu zastihli slavnostní otevření víceúčelového hřiště s bohatým programem žáků. Ve městě se dodnes žije bohatým tradičním kulturním životem v průběhu celého roku. V době vánoční můžete zavítat na jarmark nebo si poslechnout koledy na nábřeží, či se jen tak projít vánočním městem. Oh,
Bojkovice jsou známé bohatým folklorním životem. Dokladem toho je již dlouhodobé působení dětského folklorního souboru Světlovánek a folklorního souboru Světlovan. Každoročně pořádají ve městě Světlovský bál, mezinárodní dětský folklorní festival. Nemohou chybět při stavění a kácení máje, vystupují při nejrůznějších příležitostech nejen ve městě, ale po celé republice a v zahraničí. V objektu kulturního domu v Bojkovicích je organizována většina kulturních a společenských akcí města. Je zde i příjemná restaurace s výhledem na město. Dnešní město nabízí dobré zázemí pro své obyvatele i návštěvníky. K dispozici tu jsou příjemné restaurace a obchody. V centru města se můžeme projít podél řeky Olšavy nebo jen tak posedět na nábřeží. U základní školy TGM je možné využít minigolfové hřiště, víceúčelové hřiště i sportovní halu. Město Bojkovice a jeho okolí přímo vybízí k zajímavé dovolené. Můžeme si vyrazit na turistické vycházky, výjížďky na kole. Přímo ve městě je možnost ubytovat se v Eurocampu. K dispozici jsou chatky, dobré sociální zázemí a i bazén. Po dokončené rekonstrukci zámku Nový Světlov bude k dispozici ubytování, stravování, nabídka bohatých kulturních programů, svatební obřadní síň a muzeum. Nedaleko zámku Nový Světlov leží jízdárna, kde se dá po domluvě zajezdit na koni. O kus dál je příjemný hotel. Na výlet se můžeme vydat do nedaleké obce Komňa. Bylo tam otevřeno unikátní muzeum, které přibližuje život takzvaných zvěroklestičů, neboli myškářů, v druhé polovině 19. století. Na Moravě se řemeslo soustředilo právě v okolí Bojkovic a Slavičína, v jejichž blízkosti se obec Komňa nachází. Obec Komňa je známá také jako možné rodiště Jana Amose Komenského. Obec za rekonstrukci starého domku získala cenu Lidová stavba roku Zlínského kraje. Věříme, že vás město Bojkovice oslovilo a zavítáte k nám. Je to město plné tradic, položené v malebné krajině Slovácka. Ideální místo pro odpočinek. Přesvědčte se sami.